Pojďme ještě pár slov prohodit o slávy. Podíváme se na krásné momenty Christose Zafeirise, který, dá se říct, přišel na hřiště místo zraněného Hromady a ten zápas dal mu jasnou linku směrem pro slávy, která nakonec vyhrála 4-0. Zafeiris měl u jednoho gólového momentu tohoto, u gólu na 2-0 Ondřeje Lingra předfinální přihrávku, pak u gólu na 4-0 to byla asistence. Je to ten klíčový hráč, Míro, pro Slávy teď v boji o titul? Tak vystřídal Hromadu a typologicky každý ten hráč je jiný a Zafeiris pro tenhle ten zápas je daleko konstruktivnější a nakonec to ukázal i v těch dvou případech, kdy byl u těch dvou gólů. Nakonec se ukazuje, že absence Pítra Olajinky, která bude delší a neměl by hrát ani derby, že to nemusí být takový problém, že ho Ivan Šranc nahradil dobře. Já myslím, že ve Slavii je víc hráčů, kteří ho můžou nahradit a ta šíře kádru je obrovská. Někdy je to až vlastně, některý hráči se nedostanou ani na lavičku, což pak může být v té chemii trošku nepříjemný, takže teď, když Pítr Olajinka nemůže, no tak se některý dostanou i na lavičku. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.